Tak lidi, já vás zdravím, já jsem Ojka, vítám vás u nového videa z nového updateu Simte. Nacházíme se na Tučně v Koprase, kde teda bývala Tučna tramvají, teď je tady momentálně nová linka, kterou si dneska spolu poprvé odjedeme, je to linka 30, která začíná tady v Koprasech a končí v zadních rolkách. Trasa je úplně nová, je tam spousta nových zastávek, dočkali jsme se spoustu vylepšení, jak vidíte, napadnul sníh, což si myslím, že je super. Autobus se tak zvolna pohupuje, už to v jedné starší verzi bylo, teď je to teda nově, můžeme se zatím podívat na zastávky. Koprasy Lidická, Koprasy nápravně výchovný ústav kopíruje vlastně trasu tramvaje. Na odbočce dopravní podnik začíná být konečně obsluhovaný, pak přijedeme Zborovská, Městské lázně, Univerzita. Na Míráku, kam je nově prodloužená i trolejbusová linka 17. Mrázovka, Sokolovská, Elišky Krásnohorské, tak se původně jmenovala poliklinika. Přes tři zastávky na Hájích, rozcestí sídliště a hypermarket a skončíme v zadních rolkách, takže budeme objíždět de facto celé město po okraji, takže tahle linka je nezajíždí do centra a je to nejdelší linka, která zatím momentálně v Simte je. Je i vylepšený pohled z kabiny. Já teda linku samozřejmě pojedu s navigací, protože jedu ještě poprvé, vůbec jsem Teď jsem to stáhnul a zrovna nainstaloval. Tak, novinka je, že i kabina se dá ovládat myší a dokonce i kabina autobusu zatáčí společně s autobusem. Přesvědčíme, vyjedeme teda na zastávku Lidická. Vidět, že autobus se tady pohupuje. Upravený jsou i některé trolejbusové linky, skončila výluka, takže to máme asi opravdu na co těšit. Pohupování autobusu teda je super, za mě můžu říct. Tak dokonce i v 10 hodin večer tady máme ještě cestující, což je super. A vypadá to, že servery byly přetížený, takže se to opravdu stahovalo celý kompletně pomalu. Zaplať pámu jsme se teda konečně dočkali. Myslím, že autoři odvedli teda super a perfektní kus práce. Příští zastávka, Koprasy, nápravně výchovní ústav, zastávka na znamení. Vážení cestující, pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko stop, děkujeme. Tak. I z tohohle pohledu vypadá, jak se krásně autobus pohupuje. Mají se nově pohupovat i tramvaje. To určitě v nějakém videu vyzkoušíme další. Tak, tady kruhový objezd, kinovej. Tak, přijíždíme k nápravně výchovnímu ústavu. Nápravně výchovní ústav. Tak, pojedeme dál. Na odbočce. Osobně jsem teda ještě zatím ani neskoušel vjezd do nového terminálu. Pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko stop. Osobně jsem teda neskoušel ani zajet do nového terminálu, taky se na to chystám. Určitě je to v této verzi spoustu za vyzkoušení. A určitě stojí za to si zaplatit plnou verzi. Ale samozřejmě pokud by si ji platit nechtěli, tak je možnost vyhrát v jednom z mých videí, odkaz vám dám v popisku. Na odbočce. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Je možnost vyhrát Simte zlatou verzi na 2 měsíce zcela zdarma. Podmínky soutěže a pravidla najdete ve videu, odkaz bude dole v popisku, takže se určitě podívejte, sdílejte to video na sociální sítě a 3 šťastný z vás vyhrajou tuhle tu verzi zcela zdarma. Autoři zachovali i linku Q, což je vánoční linka, zatím.
Přibylo tady spoustu nových míst ve městě, vypadá to opravdu skvěle. Tak, zavřeme si pomalu dveře. Budeme pokračovat na další zastávku. Jinak další z takových menších, ale rozhodně teda příjemných novinek je to, že se automaticky po zavření dveří odblokuje staniční brzda, která se dříve odblokovávala teda mezerníkem. A jsou trolejbusy i starý autobusy, které tu staniční brzdu vůbec nemají. Tak akorát víme depo v Koprase, kde je teda k dispozici i nová myčka. Ta stará z Kalcovny už teda je pryč. Taky se tam nemám plánu jít podívat, je potřeba to všechno prozkoumat. Klasicky zapomněl zahlásit. Dneska nám teda myslím, že linka půjde rychle, protože už je po desátý, takže jsou vypnutý semafory. Tak, to jsem přesně nechtěl. Úplně čekal, že se to stane. Šikovnej Pavlík. Tak. Jsem se ještě moc nezvykl na tu natáčecí kameru. Je potřeba se s tím trošku naučit fungovat. Tak doufám, že teda tady dlouho nebudeme čekat na semaforek, ať nenabereme nějaký extrémně velký zpoždění. Jak nám to nechce dát zelenou, to jsem to opět zakřek trošičku. Tak je tady. Tak tam vlez. Tak, tady vidíme asi nově budovanou tramvajovou linku. Doufejme teda, že si dočkáme v některém z dalších updateů. Tak to poupování autobusu mi teda velmi baví. Nevím, jestli to autoři udělali jenom pro dnešek, ale opravdu 10:45 a na každý zastávce čekají lidi, což je teda super. V noci moc často nebejvá. Kam se ženeš, chlapče? Tak vyjíždíme do zastávky Univerzita, kde teda končí linka z Rolek a končí tady linka z letiště.
Jinak link... Dobře, Pavlíku. Jinak linka 99 má nově taky zatahovat do terminálu. Že to nejde? Tak, už to jede. Linka 99 má taky nově zatahovat do terminálu. Taky vyzkouším. Tak zastávka Univerzita, kde teda čekají zase další lidi. Což je opravdu super. Tadyhle vlastně vzadu vidíme točnu, kde se otáčí na Univerzitě autobusy. Letiště a zrolek. Příští zastávka je na Znamení. Pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko stop. Děkujeme. Tady projíždíme opět úplně novým přidělaným kusem. A opravdu kopírujeme po okraji úplně celé město. Tak autobus se krásně houpe, dokonce tato verze údajně podporuje i volanty. Což bude potřeba něco nejdřív vyzkoušet. Tak zastávka u rybníku je prázdná, takže ji projedeme. Příští zastávka u Podlesíku. Tak, no další zastávce už zase čekají lidi, opravdu skvělý. Tak. Já to dneska beru teda spíš rychlejc, protože jsem zvědavý opravdu na tu linku, jak bude kompletně vypadat. Další věc, který jste si možná všimli, je ta, že se zrychlil nástup a výstup cestujících, což si myslím, že je taky perfektní. A zatím to vypadá, že tahle verze má samý pozitiva. Jsem zvědavý teda na nový terminál, jak je nakonec vyřešený. Tak, počkáme na pravidelný odjezd. Jsme těsně před půlkou. Budeme pokračovat teda na další zastávku. Příští zastávka na cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu.
Čerstvá. Já se omlouvám za menší výpadek zvuku, ale chyba není na vašem přijímači. Před chvilkou jsme minuli zastávku na Míráku, jak jste si určitě všimli, kde teda je i nová točna trolejbusů. Je tam protáhlá linka 17. Tak před zastávkou Rázovka. V autobuse máme 23 cestujících, což je na tuhle hodinu si myslím úplně super. Ta trasa ani nevypadá tak složitě, takže myslím, že navigace nebude dlouho potřeba. Tak. Mě teda zatím nejvíc baví to pohupování toho autobusu, fakt to přidalo na realitě. A natáčecí kamera je taky super. Než si na ní teda zvyknu, tak to asi pajaká otřískám, ale tím se budu muset naučit hol žít. Tak, tady vidíme další koleje připravovaný. Dokonce tady autobus, dokonce tady to vypadá i na připravovanou tramvajovou zastávku. Tak, opět se počkáme na odjezd. Tak, jsme lehce za půlkou, teď máme spoustu zastávek po minutách. De facto Radeckého náměstí Novozámecká Hubáčovka se zpátky vrátíme na trasu tramvaje, kterou jsme začali v Koprasech. Tak tady vidíme další část kolejí, takže můžeme pomalu začít spekulovat o tom, odkud kam povede tramvajová linka.
Tady to vypadá na další připravovanou tramvajovou zastávku. Tady tramvaj bude projíždět ty užšíma ulicema, což je super. Myslím, že to opět přidá na reálnosti provozu. Tak, přijíždíme do zastávky Elišky Krásnohorské, tady taky čeká docela dost lidí. Dneska teda opravdu buď mám štěstí, anebo vývojáři přidali na první zkušební den cestující i na večerní čas. Víte, jak vidíte, v urychlování se povedlo, cestující nastupují, vystupují, jedna báseň. Tak budeme pokračovat na Hradeckého náměstí. Takže tady vyjíždíme, tuším, před tramvajovou zastávkou Hradeckého náměstí. Takže tady by se nám teoreticky někde mohly napojovat pak koleje. Protože tahle ta tramvajová trať už vede z Kopras na třídu kosmonautů, takže tady se nám pravděpodobně bude někde napojovat, odpočovat. Hradeckého náměstí. Pravděpodobně linka číslo 1 by měla jezdit ne na třídu kosmonautů, ale až na Střelnou horu. Tady nás akorát míjí tramvaj. A nebo je potom možnost, že nová linka pojede ze Střelné hory a tady u Radeckého náměstí odbočí doleva. Necháme se překvapit. Zastávce Novozámecká. Já teda dneska moc nemluvím, protože sám pozoruju, kde, co a jak. Novozámecká. Nyní tady chvilku vyčilujeme do odjezdu a budeme pokračovat na zastávku Hubáčovka. Můžeme vyrazit. Tak, na autobusové zastávce Hubáčovka staví linka NC, pokud si dobře pamatuju. Tak, to se mi nepovedlo sem trefit, ale zastávku to přijalo, což je dobrý. Před námi vidíme železniční přejezd, teda asi akorát pojede vlak, blikají výstražní světla. Už se nám řítí. Tak, můžeme pokračovat dál. Tak teď projedeme Háje, kde teda jsou i některé linky jak autobusový, tak trolejbusový ukončený. Zastávka je kousek, dvoumentový dojezd, myslím, že je relativně zbytečný, ale tak zase chvilku vyčilujeme, nedá se nic dělat, už se blížíme zlehka ke konci linky.
Ta zastávka je prázdná, ale ono, jak se budeme blížit ke konci trasy, tak už asi moc cestujících nebude. Mám přece 8 zastávek. Jinak linka se jede 33 minut, takže je to opravdu zatím nejdelší linka, co v téhle hře je. A myslím, že autoři teda odvádějí opravdu perfektní kus práce a stojí za to si koupit zlatou verzi. Myslím, že ta cena, dá se říct, i cena ročního předplatného zlaté verze je směšná za to všechno, co v té hře dostanete oproti free verzi. Tak teď máme všechny zastávky dokonce po minutách. Což by mělo už zamezit tomuhle čekání, co probíhá tady teď. Je tady po pravé straně vlastně ukončená linka, která končí na HR cestě, je ukončená tadyhle skruháče doprava. A přijede se vlastně z druhé strany. Tak budeme pokračovat. Tak mým bahu za okraj sídliště a jak jste jistě vypozorovali, tak opravdu se celou dobu motáme přesně po hraně města. Což myslím, že autoři měli perfektní nápad, taková dolenka tady chyběla. Zastávka H Hypermarket byla vlastně konečná trolejbusový linky, která pokračovala z Evropský, ale byla ukončená tak, že vlastně tady nebylo obratiště pro trolejbusy a mohli se tady obracet jenom trolejbusy diesel agregátem. A ta silnice vlastně, co je tady zatím byla rozkopaná, teď už vidíme, že uzávěrky jsou odstraněný, takže ji projedeme a tím pádem to znamená, že skončila i výluka u linky 16, ty nejdelší trolejbusový linky. Která vede ze stanice Antonína Barcela na rozcestí. Tak já jsem se zapomněl a vyjel jsem nějak brzo. Vážení cestující, pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko stop. Tak, tady vidíme točnu a zároveň tady místo uzávěrky nám tady přibyl nový most. Tuším, že asi je silniční. Tak a vyjíždíme do zastávky Osada, která je tady na znamení, ale stavět tam budeme, protože máme rozsvícenou signalizaci pro výstup. Takže se tady zase chvilinečku počkáme. Osada. Tak to je poslední zastávka na znamení. Že nás čekají zastávky na Výsluní, 28. října Burešova, Javorová a Zadní Rolky, kde teda je tahle linka ukončená. Já trošku počkám, aby jsme zbytečně nedostali nějakou pokutu. Ze 100 ligerních peněz momentálně nemám, ale potřeboval bych opravit karoserii. Klasicky, že jo. Tak, já myslím, že můžeme zvolna popojet dál. Další věc, kterou autoři údajně sladili, je zvuk blinkru s klikáním. Tady můžeme porovnat, že ten zvuk je teď synchronizovaný proti předchozí verzi. Tak na zastávce na Výsluníči čekají lidi, co jsem docela překvapený. Také před koncem trasy. Za mě osobně teda můžu říct, že linka je to opravdu perfektní a povedená, už se těším, až si ji projedu ve dne.
navýšení. A dokonce prý v palubním počítači přibyly další možnosti jízdy, což se dozvíme na konci, aby tam byla nějaká obědaná jízda a zátah do depa. Ta zastávka 28. října už je prázdná, tady se nám bude konat jenom výstup. Zastávka je Babišova. Burešova, jestli chcete. Burešova. Tak a už je před námi jenom zastávka Javorová a zastávka Zadní Rolky. Takže pro mě dvě nové zastávky, myslím, že i Javorová je pro mě nová, teď nevím, ne, myslím, že jsem nabral asi trolejbusem, vidím. Tak. Z volna vyjedeme, snad to půjde bez pokuty. Jelikož čas ve hře je reálný, je 10:30 a já se ráno chystám do práce, takže už by bylo záhodno to dneska ukončit, ale říkám, nemohl jsem se tohohle updateu dočkat, takže... Tak zastávka je Vorová a vyjíždíme do Zadních Rolek. Tak vydržím, aby to byla aspoň půl minutka do odjezdu, aby jsme teda vyvázli, doufujeme bez pokuty, protože tolik cestujících jsme se nepřevezli. Tak uvidíme, jestli nám to projde. No, prošlo to bez pokuty, je to dobrý. Díky vývojářům. Někde tady v blízkosti by se měla nacházet konečná stávka Zadní Rolky, to je sídliště. Tak, stávka je tamhle, dokonce to vypadá, že přímo v točně. Tak, vydali jsme 1030 korun a tady vidíte, že v palubním počítači, který teda není úplně dodělaný, je další možnost. A to je manipulační jízda, která byla, a pak je tady fusy redovozovny, mimo provoz, cvičná jízda, objednaná jízda, přestávka, služební jízda, pozorovatný vůz. Takže já si dám třeba přestávku s kávičkou, takže pražský vzor. Tak já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like, dejte odběr, napište dolů komentář a další video, který by měl být v nejbližší době, z trolejbusové linky, počítám za dva dny. Uvidíme se u něj a mějte se hezky, čau.